To popište, co vlastně za tou loutkou je, jaká práce, třeba přesně vy, co jste měl na starosti, na čem jste se nadřel nejvíc, co šlo samo? Ono zrovna, Jaromír Jágr má poměrně dobrý obličej na stylizování, ale takže Jaromír Jágr se docela dobře převádí do loutky. Ona ta loutka musí mít vždy, nemůžete tu, ten obličej udělat úplně přesně realistický, protože by to mohlo působit možná až tak strašidelně. Nemyslím teď u Jaromíra Jágra konkrétně, myslím tak obecně. Je to potřeba nějakým způsobem stylizovat, aspoň trošku. Dát tomu takovou trošku. On ten film má být i komedie, takže a chceme být i hodně moderní. Já říkám, chceme, aby ten film byl na světové úrovni, takže se chceme přiblížit třeba i Pixarovkám nebo od studia DreamWorks určitou stylizací těch obličejů. Jinak moje práce, takže ta práce spočívá v tom, že nejdřív nastudovat ten obličej, vypíchnout ty hlavní rysy, nakreslit v podstatě skicu a pak podle toho vymodelovat obličej. A třeba konkrétně tady tuhle loutku jsme nechávali vyrábět v Polsku. A tam abych to doplnil, no, tam vlastně jde o to, že jsme nejdřív na začátku hledali, jakou technologii zvolit. Jakou jste tedy nakonec zvolili? Zvolili jsme vlastně loutku s mechanickou hlavou. Co to znamená mechanická hlava? Je to, že vlastně v hlavě je umístěn speciální mechanismus, který je tvořen převážně plíškama, jsou tam různý ozubený úskolí? Soukolí. No. kolečka, ozubená kolečka a vlastně animátor si pomáhá prostě pomocí šroubku vlastně pohybovat s různýma částma Takže když hlavy. Když bych tam sáhla, tak udělám co? Co se mi s tou tak hlavou povede? Otevře pusu. No. Otevře víc i oči? Jo, otevře víc i oči. No. On právě animátor má takové špachtličky a tím si pomáhá právě ty oči otvírat. Ono to vypadá jako dentální hygiena, takový ty různý nástroje a tím už šahá do obliče. No, loutce se to moc nelíbí a na základě toho by vlastně... Je poměrně těžká, jak se s ní hýbe? Strašně blbě. A navíc je problém s tím, že má na nohou brusle. To znamená, že animátoři jsou zvyklí šroubovat nožičky k animačnímu stolu a v tomhle případě ne. Takže tady je zvolený zvláštní mechanismus takového ramínka, říká se tomu rig, kdy vlastně v zádech má vlastně takový tyčky, které jsou přišroubované k velkému těžkému závaží a vlastně to drží loutku vlastně nad ledem. Ty říkal, že tohle je prototyp, že se teď bude vlastně i ten Jaromír Jágr a ostatní měnit. Jak se ta postavička změní? Spousta lidí nám vyčítalo to, že má brežňovský obočí, takže určitě to projde změnou. A kompletně materiál, protože když vlastně animátor před každým natáčením potřebuje mít naservisovaný model, to znamená dotažený klouby, kostřičku, přesně podle záběru, který se bude animovat. A my jsme zjistili, že vlastně ten silikon nepůsobí úplně dobře. A v rámci servisu je to úplně co strašné. Musíte prořezávat, dotahovat. A v rámci toho pozadí, který jsme vlastně připravili, to znamená realistický pozadí, realistická scéna, tak se to úplně nehodí. Jaromír Jágr a Dominik Hašek nebudou mluvit sami sebe. Není to škoda? Proč k tomu nedojde? Vy byste si to přála? Jo. Aby Jaromír daboval sám sebe? Mm-hmm. Tak je pravdou, že dostáváme spoustu dotazů na toto téma. My jsme to Jaromírovi nabízeli, ale vyšlo z toho, že to rád přenechá někomu profesionálnějšímu. Takže je to stále otevřený, myslím si, že k tomu nedojde, ale rádi bychom Jaromírovi tam strčili menší roli. A jako? Koho? Jako mrkáte na mě. Vy ze mě to chcete všechno dostat asi roli fanouška, zhrzenýho fanouška. Takže bude Jaromíru Jágrovi nadávat? Třeba jo.
Jak oni vám pomáhali třeba při tom scénáři? Co oni vám řekli za věci, které chtěli, aby v tom filmu byly? Aby to prostě bylo to nagáno podle nich? Co třeba postava Ivana Hlinky vedle Dominika Haška a Jaromíra Jágra? To jsou podle mě tři takové hlavní postavy, které tam asi divák bude chtít mít. Jasný. Tak i Jaromír, i Dominik vlastně si k tomu řekli pár věcí. Dominik říkal spoustu detailů, kde seděly manželky, kde by chtěl, aby seděli v rámci stadionu. A takovýhle věci, jakou izolačku měl omotanou hokejku a takovýhle věci, detaily pro nás jako... To je pro výtvarníka dobrý, ne? Určitě. A Jaromír, ten... Tam je zajímavý, když jsme mu vlastně pouštěli tu ukázku, to bylo to první setkání s Jaromírem. Já jsem měl trošku obavy, jestli se mu to bude líbit, jak na to bude reagovat. A bylo to neskutečný. Smál se jak malý dítě a bylo to skvělý. No. A v rámci toho potom dal spoustu podnětů, že by tam mělo být víc Japonska, že chodili hodně do chrámu Zenkoji a takovýhle věci jako detaily z toho, jak to tam probíhalo.